listu pro vás máme kompletně vybavený byt po rekonstrukci s prostornou terasou. Mé jméno je Veronika Hliněnská a vítejte v Brně Husovicích. Tento byt je vhodný jak na vlastní bydlení, tak i na investici. Mé jméno je Kristýna Kinčerová a pokud vás tento byt zaujal, budeme se společně těšit na prohlídkách.